Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás v dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme vámi vysněnou, vymodlenou mapku, je to pražská severojižní tangenta. Já jsem si řekl, že tady tu mapku teda zkusím, když jste si ji tak přáli. Dneska si tady zajedeme linku 177 od polikliniky Mazurská na Skalku. A pojedeme dneska autobusem Iveco Crossway LE. Je to autobus společnosti Dopravní podnik hlavního města Prahy. Konkrétně je to evidenční číslo 4506. A takhle hezky na úvodu, tak bych chtěl poděkovat mým novým členům. Nedávno jsem si založil členství na tomhle kanále a už tady máme v tuhle chvíli, co natáčím to video, tak mám 3 členy, takže vám moc děkuju za podporu, je to úplně neskutečný a můžeme jít na jízdu. Tak, ještě teda než se pustíme do samotné jízdy, tak si podíváme tady na tenhle autobus. Tady ten autobus je výjimečný v několika věcech. Je to teda autobus, který je dostupný taky s touhle mapkou právě, a nebo je teda na stažení na Discordu, na kterým stáhnete právě tu mapku, tak tam stáhnete i modifikaci na ten autobus. Bacha, není to samostatný model, ale je to právě, že modifikovaný autobus vycházející z toho DLCčka, který již všichni moc dobře známe. A když se podíváme dovnitř, tak tady samozřejmě máme tady tu novou kasu, i když má to asi nebude kasa, spíš je to jako palubní počítač. Já si tady jenom s dovolením zavřu ty dveře. Jak vidíte, fungují zde automatické kamery. Máme samozřejmě ovládání zadních dveří na jedno tlačítko, ale to si vlastně uvědomuji, že bylo i u toho standardního modelu. Když podržíme, tak tady máme zvukovou signalizaci. Pustím tlačítko, tak se nám dveře krásně zavřou. Tak a máme tady ten palubní počítač MPC, což známe třeba ze Sorek, myslím si, že tam byl nejdřív představen. A tady tenhle palubní počítač máme teďka i v tom Crossway. Nevím, jestli to také v realitě, to fakt netuším. Každopádně tady nějak jako funkční je. Co tady třeba můžeme dělat? Můžeme tady pustit budík. Jo, můžeme tady vyhlásit zastávku, můžeme si tady zapnout právě ten režim, kde nám to hlášení bude fungovat přes GPS souřadnice. Samozřejmě můžeme nastavit tady polohu na zastávce, cíl samostatně a službu. Takže víceméně je to docela dobrý, tady nějaký periférie, ani nevím, jestli tady něco, tady akorát kamery, můžeme rozvržení kamer, OK. Ale jinak tady nemůžeme nic moc úplně klikat. Ještě jsem se chtěl podívat, jo, tady můžeme takhle manuálně zapnout ty kamery. Takže to je taky super. My si teda nastavíme asi linku. Takže dáme služba 177 a myslím si, že to bude 01. A protože dneska máme středu, tak tam dáme 03. Myslím si, že takhle nakonec právě dáváte číslo dne, jak jeden v pořadí. Tak, zastávka poliklinika Mazurská, ještě se, no Mazurská teda, podíváme se, máme tam krásně na panelech, jak můžete vidět, 177 na Skalku, což je úplně paráda, takže jde vidět, že to funguje. Tak, já si takhle zapnu teda i ten, právě ten režim, kdy samozřejmě se to hlášení ovládá teda pomocí toho GPS, pomocí těch GPS souřadnic. Nefunguje to někdy úplně nejlíp, měl jsem s tím trošku potíže, takže doufám, že to bude fungovat aspoň na to video. Uvidíme, uvidíme, jo. Ty zastávky se třeba přepínaly různě, já jsem pak musel třeba ten režim GPS právě deaktivovat, pak znovu aktivovat, bylo to takový zvláštní. Ten autobus si občas s tím hlášením dělal, co chce, takže doufám, že to aspoň nějak bude fungovat. Máme teda odjezd až za půl hodiny, ale já samozřejmě posunu čas a můžeme rovnou vyrazit na jízdu. Tak jo, takže my máme teda za nějakých, za minutku máme přesně odjezd, což je paráda, takže můžu nastartovat, můžu takhle krásně odbrzdit, tady si dáme takhle Dčko a ještě by to chtělo asi rozsvítit světla. Tak, můžeme vyrazit. Já teda jsem si zapl, musím se teda přiznat, zapl jsem si právě navigaci, protože já tady tu mapku fakt vůbec neznám a ani v realitě neznám tady právě nějaký okolí, neznám skoro vůbec Prahu, takže pro mě je určitě nutnost si zapnout navigaci, ale ta navigace je tady teda
taková, no jak bych to řekl. A teď už máme teda špatně tu zastávku. Jak můžete vidět, už to prostě automaticky přepolo na tu zastávku Krakov. Já nevím, jestli je to dobře. Já to asi nechám být, tam když tak jde posunout ta poloha, uvidíme. Ale vlastně poloha, to je blbost. Polohu máme takhle. Poliklinika Marzuská. Tak, uvidíme. Doufám, že to bude nějakým způsobem aspoň trošku fungovat, jak jsem říkal. Tak, my už teda máme i odjezd. A tady jsem mohl podržet tu výstrahu nad těma dveřma, nevadí. Tak, OK, paní si tam vzadu sedne. A my teda můžeme asi vyrážet. Doufám, že to hlášení teda bude fungovat. Jak říkám, je to takový ošemetný, no. Já když tak zkusím, ono tady je takový jak kdyby manuální ovládání toho hlášení, nebo jak kdyby zapnutí hlášení. A dobrý, teď se to přeplo a je to v pohodě. Budu tomu držet palce, ať to hezky funguje. Jediná nevýhoda, která tady pro mě jako člověka, který se v Praze absolutně nevyzná, tak je ta, že tady nejsou popsané prostě zastávky. Nemáte tady, co se týče té navigace v OMSI, tak nemáte prostě tam takový ty ve vzduchu, takový ty označníky právě virtuální té zastávky. Tak já, OK, to jsem úplně nechtěl, ale hoši, tady je teda provoz jako blázen. No, tady takhle najedu a tady mě bude muset prostě někdo asi pustit, no. No hele, tak OK, tady to auto vypadá, že jede pomalejc, takže jo, a tady prostě nevím, jestli je tady, asi jo, asi to bude ta zastávka, protože vidím, že lidi nastupují, nebo chcou teda nastoupit. Krakov, příští zastávka, Hořelecká. Tak, teď to krásně úplně zafungovalo, to hlášení. Takhle by to mělo fungovat celou dobu. Já doufám teda, že to tomu tak bude. Tak, můžeme teda zavírat. Máme nějakou minutku zpoždění, to se nedá nic dělat. To prostě tak bohužel je. Tak, máme tady zaparkovaný auta, takže já budu muset dát takhle přednost. Paráda. Jinak ten palubní počítač se mi líbí. Líbí se mi právě i to, že tady je to ovládání nebo přepínání toho hlášení zastávek pomocí té GPSky. To je jako za mě úplně super věc. To je úplně perfektní věc. Poprvé jsem to vlastně viděl u Peti na jeho Crossvayu. Tak a tady třeba nevím, jestli... Jo, to je vlastně Zhořelecká, je tady. Zhořelecká, příští zastávka Odra. Tak, není to na znamení, takže aspoň otevřeme takhle provizorně dveře, aby se neřeklo. No, takže mluvil jsem o tom hlášení. To hlášení jsem já poprvé automatický právě takhle přes tu GPSku viděl poprvé u toho Peti na jeho Crossway. Takže to bylo úplně super, fakt se mi to líbilo a tam to prostě fungovalo fakt hodně dobře. Takže očekávám, že tady to jakž takž taky bude fungovat, ale jak říkám, při nějakým testování, kdy jsem tady jel tu mapku už před nějakou dobou, tak to prostě nefungovalo úplně nejlíp, nebo před nějakou dobou, já jsem to koupil ten addon jsem právě koupil předevčírem, jo, takže když jsem to projížděl, tak mě to akorát moc dobře nefungovalo. No, tady tenhle úsek můžeme znát z linky 200, která jede pak až do Kobylis. Takže vím, že tady je právě ta Odra, takže jedeme dobře. Odra, příští zastávka Katovická. A třeba ta úprava na tom autobusu se mi jako hodně líbí. Líbí se mi, že třeba lidi nastupují i zadníma dveřma. Ne teda úplně těma zadníma, úplně posledníma, ale prostředníma dveřma nastupují, což je jako perfektní, protože vím, že právě v základním tady tom modelu z tohohle DLCčka tak máte nastupování pouze předníma dveřma a bez nějakého zásahu do skriptů to prostě nejde změnit, jo, takže to je jediná věc.
a tohle je jako teda fakt dobrý. Plus se mi teda líbí ta, ten palubní systém, ten palubní počítač, ten je prostě skvělý, že tam můžete nastavit i třeba ten budík, jsou tam ty kamery právě na ty dveře, to je taky dobrá věc mimochodem. A je to takový interaktivní, prostě fakt se mi to líbí. Samozřejmě asi na tom ještě nějaká práce je na tom autobusu, ale prostě on funguje fakt jako hodně dobře, dá se s ním krásně jezdit. Katovická, příští zastávka Podhajská pole. Tyjo, my fakt máme skoro stejnou trasu, jak právě na lince 200, ne? Já se tady jen podívám. Podhajská pole, Čimický háj, Písečná Kobylisy, jasně, Služská. A pak jedeme už za Kobylisy. A to jsme ještě právě nejeli, což je docela dobrý. Tak já se jenom podívám, jaká je tady jízdní doba. Ona by tady neměla být... Aha, já tak to jsem myslel, že... Aha, tak ona tady bude docela dlouhá. Takže to je 40 minut, no to je paráda. Já jsem teda myslel, že to je kratší linka, protože už aj když natáčím teďka, tak je docela pozdě večer. Dobrý, no, tak... No tak aspoň si zajedeme linku 177. Nevím upřímně, jak ta linka je úplně nová, nebo jestli je nová, nebo je stará, to fakt nevím. Protože ten autor právě té severojižní tangenty, tak ty linky samozřejmě jak tak přidává postupně. Tak vidím, že ta automatickou brzdu zastávkou tady nemáme, tak já si takhle hodím parkovací brzdu. Jo, takže on to přidává postupně. Já teda jsem nikdy nebyl úplně příznivce právě tady té mapy. Jak vidíte, tak má strašně moc chyb. Třeba teďka AIčko tady jelo na červenou. Celkově ty AIčka, ty osobní vozy se tady nechovají úplně nejlíp. Někdy jedou skrz sebe, nedávají dobře přednost. Na ty červený to právě projíždí. Když já mám někde přednost, tak prostě oni mě nezaregistrují, takže nechová se to úplně nejlíp. Na druhou stranu ta síť těch linek je víceméně docela dobře udělaná. Já teda se v té Praze, jak říkám, nevyznám, jo, nejsem Pražák, nikdy jsem Pražák nebyl, takže prostě pro mě je to taková španělská vesnice. No teď nevím, třeba Podhajská pole, zastavujem tady? Jo, zastavujem, asi jo. Podhajská pole. Dobrý. To mě tady hodně chybí, já musím říct. A vím, že na lince 200 právě ty označníky nad těma zastávkama byly. Ale to bych tady strašně moc potřeboval, protože já prostě jsem tady ztracený. No. Já vždycky, když projíždím skrz nějakou zastávku, tak fakt musím jako přibrzdit a podívat se, jestli na té zastávce zastavuju nebo ne. Příští zastávka je na Znamení. Takže to by bylo třeba super, kdyby to tam autor přidal, protože fakt pro mě jako pro Brňáka jsem tady tak jako trošku ztracený, no. A taky co mě docela na téhle mapce tak jakoby vadí, nebo není to prostě dokončený, chápu, jestli to musí dodělat, tak je ten terén. Hlavně když jedete na nějaký pak konečný, tak ono to vypadá, že je tam prostě hezký rovný povrch, asfaltový, ale najednou jedete přes úplně obrovský hrboli, ale úplně strašně obrovský. Jo, takže... Prostě to není tak jako dokončený, no. Tak a teď mi tam zůstal ten Čimický háj. Aha, protože Čimický háj je tady. Tak teď jsem z toho trošku zmatený. Čimický háj, příští zastávka Písečná. Počkat, a co jsem měl před Čimickým Podhajská pole? A jo, dobrý, funguje to dobře. To já jsem jenom blbý, tak super. Tak, můžeme teda vyrazit, doufám, že tady někdo pustí. Jinak mám docela dost velkou hustotu dopravy. Já jsem si to vlastně nechal to nastavení kompletně tak, jak má doporučeno Peťa u své mapky, u mapy linky 400. A takže jsem si to nastavení nechal podle něho a aplikoval jsem to právě i tady na tu Prahu a musím říct teda, že ten provoz je tady docela velký. Jak jste mohli v nějakých uličkách právě vidět nebo v nějakých směrech,
tak jsou docela dost velký kolony, takže já doufám, že se do nějaké takové kolony nedostanem, ale no doufám, že ne prostě. No. Jo, tady třeba vidíte, že tady prostě nad touhle zastávkou tady máme ten označník, jo, je to zastávka Písečná. Já prostě tomu nerozumím, no, proč to tady nemůže být. No a tady ho třeba zase nemáme. Písečná, příští zastávka, Slušská. Tak, tady takhle jo, narychlo zastavíme. Moc dlouho tady nemusíme být, protože samozřejmě tady nikdo nestojí. A pamatuju si, že z toho videa z linky 200 příští zastávka je na Znamení. Tak jste mi místňáci tam psali, že ta mapka je sice pěkná, že jako třeba rozložení silnic a tak dále odpovídá relativně, ale že tam prostě chybí strašně moc baráků. Já samozřejmě si uvědomuji, že ta Praha samozřejmě takhle prázdná není, jak teďka projíždíme, jo? Že tady kolem mě, když se tady tak podívám všude kolem sebe, tak tady nic není. Jo? To si samozřejmě uvědomuju, ale i tak ta mapka, ona má takový ten pražský nádech. Jo, to tady cítím, protože, nebo vidím to, protože samozřejmě známe všichni mapy pražského Citybusu, jsou to za mě jedny z nejlepších českých map, i když teď to prostě dotahuje, nebo možná to i už překonal Peťa se svou obrovskou mapkou. Jo, teď vidíte třeba tady ten terén, je úplně strašně hrbolatej, to je neskutečně. A teď upřímně nevím, kde je ta zastávka Slušská, protože ta je tady naproti a ta bude tam, je označník, tak asi bude tam. No, takže tyjo, kde jsem skončil, jo. Slušská, příští zastávka Kobylisy. Jo, mapa pražský Citybus, jsou to prostě krásné mapy. Reálný prostě úplně ve všech směrech, takže to se mně strašně líbí. A tady tahle mapa má prostě podobný nádech, jo, má to fakt takový pražský nádech. Je to asi o tom, že hodně třeba textur je převzatých právě z té pražské mapy, z těch map pražského Citybusu. Protože fakt to tady má takový pražský nádech. Ale i tak ta mapa prostě nevypadá úplně nejlíp a to je to, co mě vždycky od toho trošku odrazovalo. Ale pak, když jsem viděl, že tam je dostupný i tady tenhle crossway s tím novým palubním systémem, tak jsem si řekl, že to vyzkouším a jako není to úplně tak špatný, jo. Samozřejmě se mně nelíbí to, že teďka ty AIčka, i když mají červenou, no tak dobře, tam teda zastavili, OK, ale zmizeli, jo. A nebo když jsem se podíval tam doprava, tak tam prostě nic nebylo. Ale pak tady zase podívám se před sebe, tady jsme v Kobylisích a není to tady úplně nejhorší. Takže mám z té mapy prostě takový smíšený pocity, jo, nebo tady doleva. To je taková trošku katastrofa, ale chápu, že autor chce asi do té mapy nacpat co nejvíc prostě těch linek, chce to udělat co nejvíc rozsáhlý a pak se třeba bude zaobírat nějakýma detailama, no. Kobylisy, přestup na metro C, příští zastávka Ládví. Ale já jsem teda strašně rád, že to hlášení, teda musím to zaklepat, ale že to hlášení funguje úplně bez problému zatím. Tak a my tady máme v Kobylisích teda minutu a 20. Teď se to teda přeplo na to Ládví, takže já doufám, že nám to z nějakého důvodu nezmizí. Já si tady teda vytáhnu jenom ten jízdní řád. Kopili si 13.06, ale teda co? 13.06 a tady je 13.09, to má být nějaká Kyselova, ale tu nám tam vůbec nenabídl ten. Já když to tady teda přepnu. Kobylisy, přestup na metro C, příští zastávka Ládví. No tak to je divný. To je teda divný, v tom je asi teda trošku bordel. Protože tady máme jasně Kobylisy 13.06, pak Kyselova 13.09, Ládví 13.09. Tak to je nějaký divný. No nic, tak já bych asi jel. Jo, aha, já jsem znovu otevřel přední dveře.
tak to by možná chtělo trošku poštelovat, protože to je teda takový zvláštní, ale OK. Jo, teď tady ten terén, jak jsem se od toho tady propadal, tady máme propadený asfalt mezi kolejema. Tramvajová doprava si myslím, že tady není. Ale nechci kecat, ale myslím si, že tady upřímně fakt není. Jako nějak ty koleje tady nachystaný na to asi jsou, že v budoucnu by tady teoreticky ta nějaká tramvajová doprava být mohla. Ale momentálně to tady asi není. Tak, tady pojedeme rovně, společně s linkou 152. Trošku mě zajímá ta zastávka Kyselova teda, já když se aj podívám, no tak tady mám taky next stop Kyselova, to je jako i divný teda, no musím říct. A to si myslím, že bude, já si to jenom stopnu, no tohle by měla být ta Kyselova a teď mě to určitě přepne hlášení, nebo nepřepne, nevím. Tohle je teda takový zvláštní. No tak doufám, že to bude všechno v pohodě. Protože teď mi to ládví, tam ten nápis svítí žlutě. No. Štěpničná, příští zastávka Třebenická. No a teď se to prostě poprávě úplně špatně. Takže já otevřu, protože teď jsme na tom ládví, že jo. Takže já musím teďka otevřít dveře. A musím si tady jenom přehodit polohu. Štěpničná, příští zastávka Třebenická. Jestli to teda půjde. Ládví. Tak, dobrý, máme to. Vyhlásíme teda to ládví asi. Ne, to, aha. Štěpničná, okay. Příští zastávka Třebenická. Nic, nechám tam to ládví, doufám, že to teďka přepne, tak, paráda. A teď by se to při odjezdu ze zastávky mělo krásně zase přepnout na tu Štěpničnou. A už by to mělo být v klidu. Tyjo, no. A teď to vyhlásí, no. Já o tom mluvím. Je to prostě strašně zvláštní. Teď ono se to určitě přepne na tu Třebenickou, tak já to budu muset zase přes polohu manuálně přepnout na tu Štěpničnou. Tak, teď jsme ještě stihli tu oranžovou, takže já jenom, no dobrý, teď tam dám teda tu Štěpničnou, dám tady tohle a teď bys to mělo krásně spravit, dobrý, Štěpničná, já se podívám, mám to samozřejmě ládví Štěpničná, dobrý, tak mělo by to být teďka už OK, doufám. A pojďme si teda trošku vychutnat tady ten tady tu pražskou atmosféru. Tak, předpokládám, že ta Štěpničná bude tady. Vypadá to, že jo. Dobrý. Tak, vyhlásím, protože mě to teda nechtělo vyhlásit zastávku. Štěpničná, příští zastávka Třebenická. Jinak manuálně se vyhlašuje zastávka vedle, tady vedle služby máte takový ten znak toho reproduktoru, tak to je právě to manuální vyhlášení, to jsem teďka... Třebenická, příští zastávka Stříškov. Jak vidíte, tak prostě to nefunguje úplně, teď se to prostě nějak úplně celý posralo s prominutím. Tak, Třebenická. Přepnu to na tu Třebenickou. No a teď to zase hodí Stříškov, tyjo, to je... Přestup na metro C, příští zastávka, sídliště Prosek. Já to tam hodím zase na tu Štěpničnou. Tak a pustím ten režim na to automatické hlášení a uvidíme, co to teďka udělá, když tady přijedu na tu zastávku. Bohužel to zase nic neudělalo, no, protože teď jsem na té Třebenické, kterou teďka manuálně vyhlásím a uvidíme. Třebenická, příští zastávka Stříškov.
třeba si teďka říkáte, že ať to teda nechám na tom manuálním, ať vypnu ten, ten režim právě té GPSky. To je, nevím, nevím co s tím. Přestup na metro C, příští zastávka, sídliště Prosek. Bohužel, když jsem to vypl, jak teďka, jak vidíte, tak jsem teda to vypl. Tak, já tam dohledám zase tu Třebenickou, bacha. Tak, Třebenická, dobrý, to tam máme. A stejně se zase vyhlásí ten Stříškov. Příští zastávka, sídliště Prosek. Nevím, co s tím, no, fakt jako bohužel... Bohužel nevím, co s tím, fakt jako jsem se s tím tady snažil poprat a... Bohužel to dělá samý brikule, teda, no. No a teď se zase vyhlásí Prosek. Příští zastávka, Prosek. To je vtipný, no. Tak, teď nám tady AIčka vepředu dělají nějaký bordel. Prosek, přestup na metro C, příští zastávka Vysočanská. Tak, ale to mě už trošku začíná vadit, to hlášení. Asi jste si už nějak jako spozorovali, že prostě jsem teďka trošku zmlknul, protože mě to teda začalo trošičku vadit. A nevím prostě, co s tím, no. Hm. On se to prostě hlásí samo, ten autobus. Na metro B, na linky S a další vlakové spoje. Já už ani nevím, jakou máme zastávku. Nádraží Libeň. Jo, ten Stříškov. A jo, my jsme vlastně na Stříškově. No, jasně. To tady známe, že jo, z linky 400. Tak, počkat, já tam teda dám, ne Stříškov, ale dám tam tu Třebenickou. Uvidím, jak se to přepne. OK, on se to přepl takhle, takže tam zkusím dát ten Stříškov. Tak, teďka tam by měl padnout Stříškov, dobrý, ten tam je. A uvidíme, mám zaplay teda GPS režim. Je, tady to známe. Tady to známe. No a jak vidíte, nic to neudělalo. A bohužel teda, já už nevím, co s tím mám dělat, no. Takže já to asi radši nechám prostě být. Nevím, jestli to teďka třeba nějak nezačne hlásit samo, ale bohužel... Bohužel fakt netuším, co s tím mám dělat. A to zkouším prostě všechny možnosti. No, tady vždycky nabíráme lidi. Tyjo, to je hustý. To je hustý. Tak, jinak, kdo byste si tady tuhle mapku a tenhle autobus chtěli stáhnout, tak musíte jít samozřejmě na Hero Hero, tyjo, teď nevím, jestli na Patreon nebo Hero Hero, protože ono se to nedávno měnilo, mám pocit. No, tak teď nevím. Každopádně budete to mít v popisku videa a je to taky za 6 euro. Stejně jak od Peti právě ta jeho mapka, tak je to za 6 euro, takže podle mě je docela příjemná cena. Tak, tady asi máme, předpokládám, zastávku. Já zkusím odkliknout. Sídliště Prosek. Příští zastávka Prosek. OK, tak teďka asi budu teda odklikávat zastávky sám, uvidím. Mám tam sice zaplay ten GPS režim, ale zkusím to prostě přepínat sám. Tyjo, teď máme docela plný autobus. Tak, OK, sídliště Prosek. Teďka bychom měli jet na Prosek. Zastávka Prosek. A... No, uvidíme, fakt doufám, že to teďka bude nějak fungovat, když to budu manuálně ovládat já sám. Tak, jenom se podívám, sídliště Prosek, Prosek, Vysočanská a tak dále, takže v pohodě. A i tady vidíte, že ten asfalt je takový divný, furt se to houpe sem a tam ten autobus. Je to zvláštní. Tak, tady předpokládám, že bude Prosek. Tady nevím, asi nějaký obchodní centrum tady je. Byla Prosek, OK. Sídliště Prosek.
Příští zastávka, prosek. No a to je to, o čem mluvím. Já jsem teďka přepnul tu zastávku. Mám ji tady sice takhle přeplou, prosek. Ale hlásí to... Prosek. Dobrý, už to hlásí na dobře. Metro C. Příští zastávka, Vysočanská. Bohužel tohle, kdybych věděl, jak to opravit, třeba tady někdo bude nějaký zběhlej tady v téhle mapce a bude vědět. Vysočanská. No, to je prostě, ale... Přestup na metro B. Na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka, nádraží Libeň. Tak necháme tam teda tu Vysočanskou, fakt nevím. Fakt jsem z toho až takovej špatný, protože tak by to mohlo fungovat dobře. A půlku té jízdy, co jsme jeli až semka, tak to fungovalo dobře prostě. Krásně to přepínalo ty zastávky, jo, dojeli jsme na zastávku, přeplo to, však se to viděli. A teďka prostě se to takhle musí posrat, já tomu fakt tomu nerozumím. A je to strašná škoda. Já chápu, že to má asi nějaký nedostatky, že se to třeba updateuje a bude to pak dobrý. Nebo víc, aspoň lepší. Ale, tak jeď. Ale je to strašná škoda prostě, no. Přitom na tom Peťovém crossvayu, na té Peťové mapce to funguje fakt dobře. To GPS hlášení. Tam jsem s tím problém jako nikdy neměl. Vždycky to krásně hlásilo, možná jednou to nezahlásilo, že to prostě vynechalo tu zastávku, jak kdyby. Ale jak vidíte, tak tady je to prostě fakt jako masakr, no. Jak ten autobus potom přepíná sám prostě ty zastávky. To není vůbec dobrý. Tak, tady teda takový klesání a ještě prudká zatáčka. Schválně mě napište do komentářů, jestli teda to fakt takhle v Praze vypadá. Jestli tady to okolí je hezky věruhodný, jestli to tady prostě poznáváte. Jak říkám, já to prostě nemůžu zhodnotit. Tak, Vysočanská, ohlásíme zastávku, uvidíme, co to udělá. Vysočanská, přestup na metro B, na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka, nádraží Libeň. Někdo asi nevystoupil, to tam zazvonilo. Nevím, teď jde pán dozadu a vystupuje zadem. Jo, OK. Tak, ale asi jsem našel nějaký hack, jak to udělat. Já teďka prostě jsem klikl hned tady na to tlačítko právě toho manuálního ovládání toho hlášení. A nějakým způsobem to teďka funguje. Jo, že já jsem ohlásil aktuální zastávku, pak jsem na to zase klikl a přeplo se tam hezky ta zastávka na tu následující, což je nádraží Libeň. Takže... Takhle asi, když vám to přestane fungovat, tak to prostě musíte ovládat. Teď si to schválně ještě vyzkouším. Víš, tak ta textura 2Dčková je fakt strašná. Ale chápu, tohle jako modelovat tady musí být baráků, tyjo, strašný. A asi lepší tady tu 2Dčkovou texturu, než kdyby tady bylo nic, kdyby tady byla holá pláň, no. Tak tady máme nějaký semafor. Je to asi, to je taková předvěst, ne? Jak jako u tramvají. Že máte předvěst a máte tam ukázaný, co je vlastně na tom hlavním semaforu, nebo co tam aspoň teda blikne za nějakou dobu. To je dost možný, jo? Jsem to teda ještě, no tak to ještě projedu, to jsou jako sorry. Jsem ještě neviděl, to je hustý. Tady máme udělaný takový fejkový stín, OK. Tak, nádraží Libeň, to by mě zajímalo, kde to bude. Jsme dlouho neměli žádnou zastávku. Tak, tady se do toho jízdního pruhu vlezu, i když teda je to jako divný, protože je tady ten pruh fakt hodně úzký. Tyjo, to fakt byla předvěst, to jenom se chci teda tak jako rychle podívat, F4 se tam podívám. Jo, asi jo, tady je pozor semafor. Tyjo, tak to je...
Tak to vidím poprvé teda. To jsem ještě v Česku neviděl. Schválně mi aj napište, jestli se to fakt, jestli je to takhle i v reálu, tady v tom místě. Jinak jsem viděl, viděl jsem někde na YouTube, o tom byla reportáž, že v Praze existují dva semafory, který člověk musí ovládat manuálně. A jsou to normálně semafory pro auta, že člověk musí vystoupit z auta. Je to někde v centru a jsou takhle dva semafory někde v centru Prahy. Člověk musí vystoupit normálně z auta, zmáčknout tlačítko, jak když si mačká chodec pro zelenou na přechodu a normálně si takhle namačkne jako zelenou. Hodně zvláštní. Tak, tohle předpokládám bude teda nádraží Libeň. A? Nádraží Libeň. Hele. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka k Žižkovu. Já se nechci radovat předčasně, jo, ale teďka to samo... Samo normálně zahlásilo. OK, tak teď nevím, kam jde ten pán, tam dozadu. Tak, asi dobrý. Tak, teď se ta zastávka přepla nějak brzo. Příští zastávka je na znamení. A uvidíme. Co tady ten taxík, tak pouští mě nebo ne? Asi spíš ne. Tady je zase nějaká menší fronta. Přemýšlím, že bych využil asi ten levej pruh, protože tam teda vůbec nic nejede. Ale já totiž nevím, jestli tam prostě není pak třeba zastávka, no, takže já asi prostě tady vyčkám v té koloně. A tady to začíná vypadat docela pěkně. Tady to začíná vypadat jako prostě fakt nějaký centrum Prahy. A nevím, jestli je to tady, ale někde... A tady to asi nebude, ale někde by tady měla být prodejna luxusních aut jménem Advantage Cars. Jo, je to tady! No fakt, tyjo. Jako v Advantage Cars jsem jednou byl a tady právě prodávají jako luxusní auta a sportovní. Ale ta budova je pěkně udělaná. Tyjo, tak to jsem, já jsem si to myslel, protože jsem nějak tak jako to místo poznával. Já jsem se tam byl totiž tenkrát podívat do té prodejny, když jsem byl v Praze na výletě. Tak jsem se tam šel podívat. Strašně moc příjemný, prostě člověk se tam může všechny ty auta prohlídnout, je to fakt jako zážitek. A já jsem si úplně říkal, že mě ta ulice tady jako připomíná něco. Tyjo, a fakt tady je ta prodejna. No tak to je hustý, tak to mám radost. No, tak asi ta mapka je nějaká reálnější a člověk tady ty místa pozná, protože já jsem tady to místo poznal a tu Subrňák, takže hodně zajímavý. Tyjo, dobrý, dobrý. Tak, zastávka k Žižkovu. Tak to by mě zajímalo, kdy to už bude. Tady máme zase buspruh. Ty jsou teda hodně častý v Praze. Tak doufám, že to má i nějaký efekt, že to není jen tak. Aha, tak tohle moc ta efekt asi nemělo, když tady ten buspruh jakoby končí. A hodně teda tady čekáme na semaforech. Ale to je asi v Praze normální, bych řekl. Tak podíváme se na jízdní řád. K Žižkovu, pak ještě Balkán, no ještě nás čeká dobrých 10 minutek jízdy, možná i víc, protože jestli tady furt budeme na každé křižovatce čekat takhle na semaforu. No a teď upřímně teda nevím jako kam. No předpokládám, že asi rovně a k Žižkovu by to mohlo být tady, ne? Ta zastávka. Jo? Dobrý. Příští zastávka Balkán. Je pravda, že aspoň podle toho automatického hlášení poznám, že jsem na správné zastávce. To je jako pravda. Ty, já jsem pořád zvyklý se koukat do toho zrcátka. Přitom to můžu sledovat na té kameře, že jo? Která se mě hned zapne na displeji. Ale tak hoši, tady ten fejkově udělaný stín je fakt hrozný. Protože prostě ty textury třeba toho zábradlí nebo
textury u mě v autobuse, tak prostě jsou pořád světlý, že jo, tak a to nebylo moc pěkný. A tak každý to dělá ty mapky jinak, že jo, to zase jako respektuju. Tak, tady bychom asi úplně 65 neměli, ale prostě spěcháme. Balkán, příští zastávka, spojovací. No a jak vidíte, tak to prostě zase funguje dobře. Dělá si to prostě trošku co chce, no. To hlášení. Tak, dodávka nás tady asi pouští, doufám. Tak, tady pojedeme doleva, takže se dáme do levýho pruhu. Samozřejmě zase tady v našem pruhu musí být nejvíc aut, klasicky. Nemůžeme jet prostě jednou do nějakého směru, kde auta nestojí na červené. Tak, dám teda parkovací brzdu. A jako jedeme aj docela na čas, jestli to teda sedí podle toho jízdního řádu, ještě se podívám. Spojovací 13.20, sorry, 13.28 a tady je 13.26, no je to takový posunutý, protože vlastně v tom palubním počítači nemáme tu zastávku, co to bylo, Kyselová, a přitom ju máme v jízdním řádu, je to takový divný. Možná mám, teď mě tak napadá, možná mám nějaký starý hovko, ale to si nejsou jistý úplně. Tyjo, teď nevím, protože tam je trošku zmatek na tom Discordu, kde si vlastně stahujete tu mapku. Tak je tam trošku zmatek v těch aktualizacích, jo. A pořádně úplně nevíte, co si máte stáhnout, jestli si máte stáhnout ten základní balíček, jestli už je aktualizovaný. Nebo jestli si máte pak dostahovat i ty různé aktualizace. Já už jsem to, já už aj sám nevím, jak jsem to udělal. A pak mě nešel vlastně ten autobus dát do hry. On se totiž musí, to je takový zvláštní zase, jo. Vy si tam extrahujete z toho zip souboru, tak si extrahujete ty soubory, vám se tam normálně udělá vlastní složka na tenhle autobus, to je nějaký CV, Crossway, nevím co si, Irisbus, Crossway, Low Entry, DPP. No ale to je prázdná složka jenom prostě s texturama a s věcma potřebnýma, které se vlastně odlišují od toho standardního modelu. A ještě potom do téhle složky musíte nakopírovat ty originální soubory z toho DLCčkovýho normálně, z toho originálního Crossway. Jo, je to takový zmatek a člověk fakt musí dodržet postup, je to tam sice jako popsaný, ale je pravda, že ani já jsem to trošku jako nepochopil. Takže pak jsem se k tomu nějak dopracoval a ten autobus mě teďka funguje, takže asi by to mělo být OK. Pak jsem měl třeba problém, že jsem spustil tu mapku. Teďka tady asi bude zastávka spojovací. Jo, dobrý. Příští zastávka pod Táborem. Pak jsem měl třeba problém, že jsem pustil tu mapu a teď jsem si vybral nějakou linku, plácnu třeba tu 177, normálně jsem si ji vybral jako v těch jízdních řádech a akorát tam nebyly žádný spoje, jo, takže a nebyly skoro u žádné linky, pak jsem teda zjistil, že mám starou verzi mapy, ani nevím, jak jsem si ji tam nainstaloval, jo, upřímně, a možná právě, ježiš, to je prostě tady všichni, no, to je jedno. Možná právě proto říkám, že je v tom takovej zmatek, protože vy si musíte stáhnout nejdřív ten starý soubor a pak si tam nějak asi doplníte ty aktualizace. Je to prostě fakt zmatek. A upřímně se mě ani moc neptejte, jak jsem to nainstaloval, ono se mě to prostě nějak povedlo. Ta instalace celkově není moc intuitivní, jo. To říkám na rovinu. Takže se s tím musí člověk trošku pohrabat sám. Pod Táborem. Tyjo, tady je lidí. Botanická zahrada Malešice. Tak to je strašný, kolik je tady lidí, ale... Se přece ani nemůže do toho autobusu vlézt? A tak jako vleze, to je jasný, ale... Tak, přední už asi nikdo nepoužije.
Jo, tady mě chodí lidi normálně, jasně. V pohodě. Příští zastávka je na Znamení. Ty kamery jsou dobrý. To já fakt jako cením. Člověk tam úplně krásně vidí. Tak, tady si dáme do levýho. Botanická zahrada. Ale ta linka je jako dlouhá, no. Já jsem právě myslel, že to je nějaká 14-minutová. Ani nevím, proč jsem si to myslel. Já jsem se asi špatně podíval. Protože my jsme vyjížděli vlastně 12.52. A 13.38 máme dojet na konečnou zastávku. Já jsem si to musel nějak splíst, že jsem si to akorát ty časy třeba přehodil, jo, aspoň ty minuty. A myslel jsem si, že budeme právě, že pojedeme jenom 14 minut. Tak ono už je totiž tady 10:30 večer, kdy já to natáčím, tak jsem se radoval, říkám, jo, dobrý, tak 14 minut, to je prostě pohodička, to natočím. No a ve finále jedu 40-minutovou linku, paráda. Botanická zahrada Malešice. Příští zastávka Malešické náměstí. Jak máte samozřejmě i k mapce všechny hovka, které využijete třeba, nebo hov soubory, abych to řekl korektně. Který využijete například, když si tady na téhle mapce chcete zajezdit s karosou. Jo? Můžete tady samozřejmě vytáhnout ty karosy B954 a tak dále, takže nebo B964, teda, co jsem to řekl, B952 a nebo B962 61? Tyjo, teď nevím, já jsem už úplně, už jsem zmatený. Skoro 10:45, už jsem fakt zmatený. B961, že jo? A pak máte B951E a B961E, to je zase kloubák. Davide, úplně už blbneš. Takže tyhle autobusy samozřejmě se tady taky hodí. Jsou to originálně pražský autobusy, který jsme dostali k mapě pražský Citybus, takže... A tady je třeba strašně pěkný asfalt, takovej jako český, rozbitý a český. Tak nezajíždíme tady doprava, doufám, asi ne. Jo, ten asfalt se mi tady líbí. Není úplně brutálně hrbolatý, ale jsou tady ty záplaty, které prostě v Česku máme na každý metru pomalu. Malešické náměstí. Příští zastávka Jedličce Malešice. Pořád jsem si úplně nezvykl na ty kamery. Tak, sídliště Malešice, už bychom tam měli jakoby být, teď už jsme měli odjíždět před 3 vteřinama, ale to nevadí, tady máme nějaký viadukt, trošku opatrně si musím takhle najet, ono se to nezdá, ale ten autobus je trošku delší, není to, a já jsem to řekl špatně, na začátku, teď si uvědomuji, on to není 12-metrový crossway, on je to crossway 12,8, jo? Je o 0,8 metru delší, takže ono ta délka trošku jde znát, jako ne, že ne. Přece jenom 0,8 metru je 0,8 metru, jako jo. Tak, OK, tady máme 40, tak nějak tak budeme dodržovat. Tady bychom už někde měli mít našu zastávku. To je vždycky, tyjo, mise, hledat zastávku. To je, ta navigace tady fakt chybí, to jako říkám otevřeně. Ta navigace tady chybí. Sídliště Malešice, příští zastávka Limuská. Tady to trošku teď vypadalo jak na nějaké vesnici. Tam byl takový starý barák.
nalevo. Tady máme nějaký autobazar. Tady to vypadá docela pěkně. Tady krásný takový 3Dčkový budovy a i ty balkonky tam jsou vymodelovaný. Jo, tady ty budovy třeba vypadají hodně pěkně. Limuska, příští zastávka Donatelova. Tak, tam ještě někdo vystupuje, můžeme. Ty vole, no tak tady se nepohnem, ale teda. Tady budeme muset počkat, než ty auta odjedou pryč. Jak vidíte, tak AIčka s tím samozřejmě problém nemají, že tady stojí kolona. Tak, teď uvidíme. Jestli se odsaď nějak dostaneme. Ale on nás jakoby pustí, no, tak dobře. Díky, seš fakt hodnej. Tyjo, to je kolona, tady samozřejmě vede ta linka. Tak tady vede v protisměru, že jo, to je zpáteční trasa. No to je teda, to je kolona jak blázen, tyjo. To by se mě fakt chtělo. Tak opatrně tady přes ty záplaty, protože některé ty záplaty jsou tady fakt hodně vysoký, hodně vystupují. No, vidíte, ten autobus tady drncá, tak já nevím kde. Tady máme asi zastávku, bacha. Donatelova, příští zastávka, Skalka. A příští zastávka už je Skalka, no tak paráda. To je samozřejmě naše konečná zastávka. A já už se těším, že si půjdu za chvilku lehnout. No tak to je super. Tak si užijte ještě tady posledních pár set metrů na téhle mapce. Posledních pár minut. Jo, tak možná trošku víc minut, protože prostě semafory nám nepřejou v téhle hře. Tady to taky vypadá pěkně, jo, dobrý, tak nic. Dobrý, tak když se nedívám doleva, když se dívám jenom tady z tohohle pohledu, tak to vypadá pěkně. Já dělám si srandu, jako je to tady pěkný, ale prostě tohle jsou věci, co jako zamrzí. A přesně to mě u té mapky vždycky vadilo. Já i když jsem zkoušel tu linku 200, tak je to samozřejmě nedokončený, no. To AIčko teď, dobrý, myslel jsem, že bude zatáčet doleva, v pohodě. Jo, a tady zase, prostě pěkný. Pěkná silnic. Tady máme uprostřed, takhle vede buspruh, prostě fakt jako hezký, ale pak se podíváte, no tady ještě jakž takž, ale no, tady prostě konec mapy, že? Tady máme nějakou automičku samoobslužnou. Ale jo, ty detaily a reální objekty tady jako jsou, to nepopírám. A ty objekty jsou jako hodněkrát tady jako fakt pěkný. Tady předpokládám, tady zastavujem. Skalka, přestup tohle je Skalka. Na metro a konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Aha. Tak tohle mě zajímá, jak dlouho to mám už přehozený, protože dámy a pánové, tohle je zastávka Donatelova, jo. Tohle není Skalka. Skalka, přestup na metro a konečná nedovolí. Zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Limuska a já chci zastávku Donatelova, prosím, děkuju. Tyjo, tak to se teda všem strašně omlouvám, ale bohužel. Skalka, přestup na metro a konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Dej tam tu Donatelovu. To teda, to se fakt omlouvám, ale bohužel jsem to nemohl vědět. Mohl jsem si teda na nějakým označníku. Jsem se mohl podívat, že jo, to je jasný. No, teď už to hlásí za samo, to je jedno. Už to nebudu řešit. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. No, je to prostě potřeba si hlídat, jo?
Samozřejmě, kdybych tady ten úsek v realitě znal, tak si řeknu, jo, prostě tě Donatelova, no, tak to tady není, že jo, to je úplně jinde. Co ty tady jako děláš, no? Nechápu. Ježíš, tak to je škoda, no, to mě teda štve, že se to někde pokazilo, to hlášení. A to jsem si myslel, jak už to mám vyřešený, jak je to všechno v pohodě, no, tak nic. To mě teda mrzí, to se hrozně omlouvám, ale bohužel teda jsem to nevěděl. Je, sorry. No a tady vidíte. Ty vole. Tak tady je to docela masakr teda. Ty hrboli. Tak, tady máme teda tu zmiňovanou skalku. Tak, parádička, všichni vystoupijou. Tak, nějak se asi tady otočíme. Možná radši jenom takhle vyjedeme z té zastávky. No dobře, tak to dáme aspoň tady blíž. Nebo dál spíš tady za ten sloup. Tak, asi bych to takhle nechal. OK, tak neutral. Mohl jsem ho zase klasicky vypnout tady. Už jsem prostě s tou zmatený. Tak. Vypneme světla, ještě otevřeme přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám všem děkuju za sledování tohohle videa, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak mě naopak napište teda něco, co bych mohl zlepšit třeba do dalšího videa. Moc se vám omlouvám za to posunutý hlášení, bohužel teda jak nejsem znalej co se týče Prahy, tak prostě jsem tu nepochytil, že to hlášení jede napřed o jednu zastávku, takže to se omlouvám, do příštího videa si na to dám nějakým způsobem pozor. Zároveň teda moc děkuju všem odběratelům a hlavně teda členům, to je prostě úplně paráda, nečekal jsem, že za první den spuštění členství tam budu mít už 3 členy, z toho jeden má dokonce to ten vyšší level toho předplatného, takže fakt moc děkuju, na začátku jste měli jejich výčet, takhle to teď bude v každém videu, takže kdo by se chtěl připojit ke stávajícím členům, tak samozřejmě můžete, máte to hned pod videem. Tak jo, takže ještě jednou moc děkuju za sledování a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.